Co je zase vás svrbě plíce? To nebude silný. Nějakýho růžovýho. To je hajzl. Jak to tady smrdí. Hovno vidím, vole. Jak to vidíš dneska? Vidím to blbě, vole. Už se posrala ten Roberto, vole. This is for Martin. Martin is here. Ale proč lezeš z dámskej? Asi dál nepokračuju. Hej, to jsem ještě neviděl. Good morning! Dobré poledne. 12 hodin. Dobré ráno po druhé. Dneska máme plán. Jdeme teďka na nejbarevnější tržnici. Z nejbarevnější tržnice jdeme se podívat do Soulboxu hned vedle. Pak jedeme na Staďák se podívat. A ze Staďáku pak jdeme na takový ten úžasný výhled tady v Barceloně. A odpoledne máme ještě nějaký plány. To je zase vás svrbí plíce. Tady v Barceloně už mají asi elektrický autobusy, vypadají hrozně futuristicky, mají ty kryty na kola. Pá to jak z toho, jak se to jmenovalo, jak tam hrál Will Smith. Já robot. Já robot. Ale to hustý, vypadá to něco mezi autobusem a tramvají. Jaká byla včera party? Byli jsme v tom irském klubu, nebo klubu, taková hospůdka. Překvapivě to bylo obrovský a vypadalo to moc pěkně. Takový western. Vypadalo to jak na lodi, ty vole. No to ne. Takový Titanic, kámo. Ty si to pamatuješ asi trošku jinak. Já si to pamatuju dobře, vole. Pane prý podarovat těch 20 Eček, co včera otočil. Hele, lidi, co hráli Metin, můžete zaspomínat. Teďka hraje písnička Sudolí se Unkryong. To já teda bočeli, vole. Dělej, dám ti 5 kilo, když tady začneš tancovat a zpívat. Asi ne, kámo. 500, vole, to normálně neleží na tebe. Já ti dám liter. Když já jsem Metin. Nejsem protažený, víš. Indiánská hudba, tady to teda nevím, jaký indiánský nástroj. To je, vole, slast pro moje uši, to jsem vždycky s mamčou, když jsem byl malý, tak jsme poslouchali, jsme měli CD, taky ty indiánský. Mám to extrémně rád. A vždycky, když takhle někoho vidím na ulici, kdo zpívá nebo na něco hraje, tak se vždycky snažím jim dát aspoň korunu. Protože mi to přijde hrozně hezky. Tak jsem mu dal 50 centů, víc jsem neměl. Půjdeme tudy, tady a hele, teď ta cesta, ta tam taky vlastně vede, no. Došli jsme na místo, kam jsem se hodně těšil. La Bogueria, nebo nějak tak, neumím to vyslovovat, ale tohle je prý nejbarevnější trh v Evropě. Takže asi jako nejbarevnější tržnice v Evropě. Jsem zvědavej, chci tady něco ochutnat, stopro, a něco možná koupit. Dal jsem si tady úplně na stánku poprvý Dragon Fruit, měl jsem vždycky jsem měl maximálně Caprisone. S příchutí Dragon Fruit, ale takhle jsem ještě neměl. Vždycky jsem měl maximálně Caprisone. Ale... Nejsme z inspekce. Chutná to trošku jak kiwi. Kiwi s nějakýma semínkama. Čekal jsem to takový sladší teda. To je kamera. Ale... Nechci tak velký. Já jsem si dal něco, co nenatkne, neurazí. Mix ovoce. Zhledově jedno z nejhezčích ovocí. Jako vypadá to fakt krásně, ale nějak mě to teda neohromilo chuťově. Vůbec to nemá chuť? No. Ale je to teda hodně juicy. Je to fresh, no. Já jsem si to představil jak to Caprisone, no. Bolí, jak tady chodí. My kontrolujeme jenom teplotu surovin. Tak když to mám, tak to točím něco. Ne, to točí všechno. Ale viděl jsem nějaký fresh, spoustu barev a dal jsem si jahodu, banán a pomeranč a je to dokonalý. Happy birthday! Happy birthday! Thank you! Chceš tuhle kopku, jo? Má prkínko, to je prostě klasika. Jsem milovník prkínek, nemohl jsem si odepřít klobásky a sýr na cestách. Můžu? Nábery. Já si vezmu sýry. Dobrý. Nebole, vezmu si tohle, vole! Jaký to je? Je to výborný. A jako... Popiš to jako food blogger. Fuet malej nějakej. Musím si vzít domů nějaký suvenýr. Tak jsem si koupil... mix. Co k tomu říct, no? Ještě salám. Jaký to je, Barry? Nic moc.
jsme si to objednali a pak jsme zjistili, že jsme to vlastně ani jeden nechtěli, že jsme se jenom blbě pochopili. Já jsem chtěl krevety a Barry chtěl tuňáka. Náš mořský liška. Asi jo. Ne, já na to nejsem vůbec. Hody. To jsou na, ty jsou normálně na steroidech. Thank you. Jež prostě a velký, jako za 6,50, no. To vám nedám ani jednu. Doufám, že nebude čerp tam. A jak jsem na to. Kámo, ale delicious. Tak to je oskažení celého výletu. Jaký mám dát? Tenhle. Oranžovou. Pomarančová. Dej, no. To je ta Carolina Reaper, vole. To je z... To nebude silný. Hele, hoči, já vás tím nenechám. Ne, zase tak hrozný to nebylo. Já jsem si dal kotel teda. Hele, po dýmu to docela jde už. Přihodíme, ne? To mi nestrkej k tomu. Podívej. Ano, tam je normálně cukr vevnitř, to je fakt jako cukr. A docela dobrý. Pojďte, já jsem si prdnul. Kuba je tady na nákupek na prkínko prostě. Ale pětiletej jsem si nechtěl. Ty vole, 12 leček. Jo. Za pětiletej 24 euro, tak jsem si vzal aspoň tříletej. Gracias. Vypadá kokos. Kokos. Velice fresh. Dámy a pánové, nacházíme se před Soulboxem. Jdem se podívat, co tam mají pěknýho. Vizuálně. Jako vypadá to, to vypadá fakt skvěle. Tady mají normálně oblečení v lednici. Tady jsou Kubovy babesty. A kdybyste se někdo nedostal do Soulboxu, tak Babe mají nově i ve Foodshopu, takže nakupuji s RM10. Super, co mám? Jsem říkal, RM10 zrovna. RM10, no. Vypadá skoro jak na té tržnici, víš, je to jako... Drží se. Ten look jako je směřovaný takhle a vypadá to fakt skvěle. Jsi jako koupíš a nevíš, který to je? Jo, a některý jsou víc raditní, některý ne. Navštívili jsme Soulbox a protože včera Poudy utratil, tak jsem... se rozhodl, že já dneska. Chtěl jsi si udělat radost, ne? Neutratil prostě. Jsem teda tolik. Koupil jsem si fakt hezký Babe triko. Mám rád vždycky, když jsem někde si koupit triko, protože k tomu mám pak takový úplně jiný vztah. A pak jsem si koupil Bear Brick figurku. Ty taky? Rozbalte. To rozbalíme, kámo. Já jsem včera utratil. Já bych most, hrozně že... chtěl mít. Já zelený. Já ten růžový. Jakýho růžovýho? Oh, to je hajzl. To jsem chtěl, že jo? Tak ten je ale cool. To je dobrý, bo. Fajn Bear Brick. Prostě jak jsou to úplně stejný jakoby postavičky, ale ten design udělá z něj úplně někoho jinýho. Jo, no. Tak jsme si s Berem taky nakonec udělali radost. Takovou mini. Pidi, nidi. Jako moc tady na ty sběratelský předměty nebo tak nejsem. Ukáž. Ty vole. Hezky si vole. Kaši, kaš. Ty vole, anime. Wow, Katie. Pustý, to je cool. Koupili jsme jednu postavičku pro vás do soutěže na YouTube, stačí okomentovat tohle video a my vybereme jednoho z vás a tomu tu postavičku pošleme. Přesně tak, ale musíš slíbit, že pak natočíš, co jsi tam měl, protože my to samozřejmě nerozbalíme, necháme se překvapit. Takže komentujte a sledujte, jestli jsme vybrali váš komentář. Prostě je to hazard, já mám rád, když nevíš. Ne. Ale tak jsem si koupil ještě dvě. Jo, oni se mi úplně smáli. Ten tu ještě nebyl. Ty vole, nějak je hasičskej, ne? To je Polák. Hele, ten je, hej, cože, tak já mám dva ty vzácný. Asi si koupil ještě jeden. Jsem úplně poslední, kdo si to ještě nekoupil. Takže jsem to taky musel napravit a jdu se rozbalit svůj. No. Hej, kaši, nejdej. Ten flash je hustý. Tak ten je dobrý, ten flash. Ty vole. Mám fleše. Ale já mám hrozně rád. Ježiš. Když jsem v nějakém městě jako na výletě, což dneska jsme. A mám pak něco, co si koupím, nosím to pak doma, že jo, v Česku. A vždycky, když si to vemu na sebe, tak si vzpomenu, kde jsem to kupoval a co jsem tam zažil. A ještě tomu měli přímo jakoby otegovaný tričko.
Jest přímo pro Barcelonu. Přímo pro Barcelonu, takže kdybych si nespomněl, tak vím, jak ten čep vypadal. Je to tady zaznamenaný a je to mega pěkný, krásný materiál. Příjemný. Je jeden z nejhezčích takhle na obchodu, v kterém jsem byl. Jak lidi, napište do komentářů, co si myslíte o týhle kšoutovce. A už máme 100 000 nebo ještě ne, dej odběr. Is it alcohol? No. It's alcohol? No. No, no. Tyve, že Barry bude pít takovýhle zdravý věci. Se z toho sypeš. Ginger shot. A někdo hulí. Hele, lidi, napište do komentářů, jestli by se Poudy měl jako přezdívkou přejmenovat na Finiase. Ze známé pohádky. Finiase a Ferb. To je krávo. Jako na to, že jsi nebyl dneska běhat, to jak si docela žiješ. Kuba na to kouká jak na svatý obrázek. Ty, ale já už si na to můžu tady s touhletou pandou ale někam jezdit. Yeah? Prohrál a neustál prohru, tak teďka za trest každej si nosí ten lístek nějak odstav. Hele, mohl jsem jim dát kliky, ale nechtěl jsem, aby se tady válili po zemi. Mě prasknul. Co to je? Prasknul kalhoty. Co to je? Děkujeme, Poudy. Pozadu. Ty jsi to odpracoval, že natáčíš. Tak, Kohra, víš co? To se posiru. Lidi, všimli jste si někdy toho? Jak lítaj, to je neskutečný, kámo. Proxima estación. Palau Real. Kuba, jako velký fanoušek fotbalu, se chtěl podívat na stadion CB. Tak tam jdeme. Ale četl jsem, že je i zavřený, takže na prohlídky to ani nejde. Přijeli jsme se podívat na největší stadion Evropy a pátý největší na světě, pokud to furt platí. Rád bych řekl, jak se to jmenuje Camp Nou, ale neumím to asi vyslovit. Klidně mě opravte v komentářích. Tak se nepodíváme, ty vole. To je největší stadion fotbalový v Evropě. Pátý největší na světě. Chtěli jsme vám to ukázat, ale bohužel ani my nic nevidíme. Zedníci nám do toho hodili vidle. Je to celý v nějaký rekonstrukci, nebo spíše lopaty. Co tam děláte, pane? Šířím tady dobré poslání. Že vypadá dobře, kámo. Kámo, tak tam už sluší, ale strašně moc. Edukujem lidi. Hele, napište do komentářů, že je to brutální triko, Kubo. Kubo, jsi frajer. Kubo, vypadáš jak frajer. Víte, co je super? Že jak nás je pět, ono asi super není, tak musíme brát furt XL-ka, ale co je na tom super? Přijíždějí takovýhle mergly. Ty vole, teď si podal zpátky v ruku. Jedeme nahoru Tibi Bado. To zní tak australsky. To zní hodně australsky. Zní to kámo, já nevím, no. Uluru. Nový Zéland, kámo. Jo, jo. To je jak Badu, vole, jak ta seznamka, víš co? Slušnej kruháč. Dobrý. Na Instagramu soon. Teď když na to koukáte, tak už máme 50 000. Ale těch 100 000 na YouTube ještě není, podle mě. Ne, to už jsem taky jim říkal před chvílí. Řekněm to ještě jednou. Já to nechápu, dejte odběr. Chceme 100 000, ty vole, co na tom nechápete? Tibi Bado, nebo nějak tak se to jmenuje, už jsme tady. To je to napsaný. Příjemnýho řidiče v taxiku jsme měli, mohli jsme si pustit vlastní hudbu. A teďka uvidíme možná nejhezčí výhled tady, široko daleko, těším se moc. Měl jsi někdy hezčí výhled? Jo. Jsem to vyšel s takovýmhle panírem. Kolik to stojí jako? 350 euro. To je drahý jak za ono to tak funguje. Zaj prdel. Jsem dal takový trošku vlhčí prd. Prej do p***. Ne. Ne. Nedávno jsem se posral. Ale tak nejhorší. Přijeřím to propadne do bot, no. Dobrá solvina. Co si ještě zaběhat dnes? Jsou výhledy. Jak z Petřínu. To je totální Petřín. No, je docela velká ta Barcelona, ještě jak to teďka vidím, vole. Proto to trvá všude tak dlouho, no. A je to všechno od sebe tak daleko. Koši, co si budem, no. Jako ty památky jsou vždycky krásný, ale největší radost udělají ty restaurace a tak, no.
Jinak dá se sem jet autobusem, metrem, pak přestoupíte na lanovku, ale my jsme zvolili rychlejší metodu. Vzali jsme si... vzali jsme si taxík za nějakých 30 Eček, celý van, takže vyšlo nás to finančně skoro stejně a bylo to rychlejší. Zpátky nás čeká vrtulník trošku níž, pak vám ho ukážu. Chcete říct zajímavost o tomhle místě? Já se ptám, jako, jestli chcete říct, já nevím nic. Byl jsem tady poprvé v roce 2007 a byl jsem tam se Strejdou, jsem byl tamhle na tom, na té atrakci. Od té doby je zavřená. Co se z toho? Vlastně, nic, kámo. Chyba si zapomněl brýle, ale vlastně si je vůbec jít nechtěl. A to je divný, vole, když je světlo, ještě proč tady už je noc? Neplatím. Neplatím. Platím. No, blbý, vole. Něco lokálního, že jo? To chce prostě. Brutální z toho bude možná s***. Brutálně dlouho jim to trvá. Ty jsi investoval do XL Many? No tak musíš si pro ně asi vybrat, co chceš, že jo? Ty vole, co k tomu mám říct, no? Klasická, vole, instantní s***. Je to prostě většinou strašně dobrý, ale člověk pak hrozně trpí. Jsi vzal malý pití, jo? Ne, já mám large, ale ty jsi vzal nějaký... Ne, ty dáš velký pití, když to je... Když si to můžeš furt doplňovat. Nechci chodit tolik. Nemůžu se tolikrát chodit. Úplně studený je to. Tak proto tam je ta mikrovlnka, víš? No, já jsem si docela pochutnal. To byl hnus. Stručně a jednoduše, fakt to byl hnus. Nebo takhle, dobře. Hranolky byly OK, ale zbytek byl hnus. Mě spíš překvapoval, když jsme tam přicházeli a nikdo tam nebyl. Čím to je? Ale potom, co jsme to dojedli, už mě to nepřekvapuje. To tady smrdí. Fuj, ty sprdnul. Vždycky sváděj na mě, vole. Možná trochu lituji, že jsem se dal ten burger King, no, ale nevadí. Mám to, nemohl jsem si to sníst tady, protože kluci na mě tlačej. Takže taste check až na pokoji. Já jsem to měl poprvé, když jsme byli minulý rok v Americe. Ty, co? To je, ty vole, to ani nevím, co jsem si objednal, jsem si objednal double normálně, koukni. Wow. To je normální, jakože crunchy taco a je to v normálním tom. To bylo nějaký to deluxe, takže asi proto. Dobrou chuť. No. Dobrý. Nebylo to úplně takový fast foodový, jakože trvalo to docela dlouho. Stejně jako kluků Burger King, ale myslím, že to chutná o to líp. Geniální track. Kdo jste neviděl dokument o Káně? Jesus? No jako jo. Jesus? Jesus? No prostě ten dokument o Káněm na Netflixu doporučuji. První dva díly jsou skvost, pak už to jde trošku z kopce, no. Tudy. Máme to sem, tady je zákaz vjezdu s cedulemi RM. Vy jste se divili, proč se tak nemůžu začlenit, tak protože piju jenom vodu. Je to taký blbý, no, fakt jako Kuba měl pravdu, víš co, je těžký se pak jako do toho dostat. Že co? No, když prostě někdo... Když někdo nepije, no, prostě, že není to ono, no. Jako jsem tyhle Ray-Ban bonbon. A vymyslel jsem, že kdo prohraje kámenušky papír, tak mi bude celý večer chodit. Kámo, chodit ve slunečních brýlí, já to neumím ani zasvětla, ty vole. Jo. Ajajajajajaj. Jsou tvoje. Ty má na tom nose. Kámo, ty máš asi na něm. On dneska bude jak paťák, budu padat. Musí se narovnat tu hokejku, kámo, vidíte. Ale já se nevím, že ti vole předtím musíme trošku srovnat nos. Takový křivej nos. Toho. To má jak Meissnera. To je úplně doleva, vole. Ovocíčko a čísílka, to já můžu tohle. My jsme my, jo, takhle vzadu úplně v letadle. Něco, jak jsme seděli do minulý let, víš? Víš, kde sedíš ty? Jste hodný.
Hovno vidím, vole. Jak to vidíš dneska? Vidím to blbě, vole. Jsem pro jakýkoliv úkol, vole, ale tohle je neomezující, já nic nevidím, kámo. Ten, kdo prohraje, tak cokoliv mu kdo koupí, tak to musí vypít. Vím, jaký to je, vole, zítra trpět, já to nechci, vole. Seš chábr? Jsem, ale nejdu do toho, vole. Hráš nebo půjdem do toho bez tebe, ale sundám brejle. Já mám takový vnitřní pocit jako včera. Kej ten pocit prohry. Call the cops! Co se Art. V 9 jsme vyšli z ubytka, abychom si někde sedli na pivo. Je 11:15 a ještě jsme si nesedli. Hele. Unlimited fun. To mám nejradši. To takhle lepší trošku. Kluci už mi objednali, no. Thank you. S tebou dám Sex and the Beach, to budeš koukat, vole. A ten, kdo prohraje, tu situaci samozřejmě slečně vysvětlí. Řekne proč. To já neukážu být, vole. Tak to řekne někdo za tebe. A ta paní, ta starší, že jí musí dát ten z nás pusu. Uspělá ženská, o který si předtím tvrdil, že by si ho tam loupnul, ty jak to víš, že to dá? Vole, podávala mi to Sex on the Beach a řekla Sex on the Beach. To je pravda. Hele, mě podávala IPU a říkala IPA. Hele, najednou se do toho tvojeme. Už připravený. Dáme nůžky, papír, teď. To je to samý! Jeden do prdele, druhý do p***e, ať to cinká. Ano. No? No. Martyho první drink v plnění challenge je Long Island. Za mě nemůže být lepší začátek. Čau, já jsem Marty a tohle je můj první drink. Čau. Čau, já jsem Marta, tohle je můj druhý drink. You are awesome, thank you. Thank you, you too. Já mám pionek. No jo. Zapal mi taky, vypijem to. Ne, nebo ti to všechno vyhodí, vole. Radši to štěčka beru, protože mu možná skoří knírek. Asi na Marty, ne? Na Marty. Čau, já jsem Marta, a tohle je můj třetí drink. Asi neumím takovýhle alkohol pít. Čau, já jsem Marty a tohle je můj čtvrtý drink. Mojito. Káme, nůžky, papír, teď. Aši, nevyprohrál jsem. Hej, Rodrigo. To vypadá tak smutně, vole. Kubo jich chtěl udělat jenom hezčí večer. Si nechte hrát! Ty OPA jsou vězdí dáme. Čau, já jsem Marty a tohle je můj pátý drink. Vodka. We can go. We can leave this... This pub. This bar. Marty, 70%. Večeři. Thank you so much. Enjoy. Čau, já jsem Marty a tohle je můj šestý drink. Dobrý. Jo, dobrý. Já jsem to akorát potřeboval zapít. Kudy se posral ten Robert? Tam posral Robert. Kam potřeboval Robert? Hej, Roberto. Dejte si kamenušky papír, kdo bude navigovat. Takže budeš navigovat ty. Já bych nechal navigaci na Kubu. Jo, Kuba to má celý vůbec. Šmiknu si o to rád. Když už to máš ti navigaci, tak to musíš. Ne, ale já nebudu vás tady určitě navigovat. Já mám mini věci na práci. Rock, paper, scissors. Zaparkovaný kola. Parkoviště. To je kočárkárna. To je kočákajna úplně. Kočákajna. Ty jo, ty jeden, ty vole. Já ti dám, že Jodigo, ty vole, ty pěr. Ty nebudeš lhát, ty nebudeš. Takže tyko jako co odlužíme na kraji, nebo co? No, asi 200 tisíc. Ty vole, Homer? Homer? Týpek měl prej nůž v ruce. Který?
ten za náma. Hovno. Já. Tak trošku zvykneme. Tyhle španělské uličky, to je nebezpečný. Hele. Tady to je hodně dobrý. Ráda. No powder in cold room. To už stejně nerozuměl. Mako je, já jsem tady byl dív. Kámo, tak to je hajzla koprkín, ty p***o. Ty Mako je, já jsem tady byl ale dív. Welcome to my small no mother f***. Čau, já jsem Marty a tohle je sedmý drink. Bam, bam. Plnou silou. Perry, můžu ti jenom něco říct? Ta challenge byla pro Martyho, nej? Pro tebe. A jo? No v tom nemůžu nechat, vole, podívej na něj. A dobrý, je v tom nebudu sám, no. Asi byla moc kam, to je nejlepší kombinace alkoholu, brej. Musíš tam přijel ještě... Jestli mýkáš jenom alkohol, tak asi jo. Musíš tam přijel ještě... Jestli mýkáš jenom alkohol, tak asi jo. Popřední. Ještě kart. Fuj! Tato, ty se zul! Já bych radši Jägera. Čau, já jsem Marty a tohle je můj osmej drink. Vodka. Vodka. Tam ještě je, ale pozor. Pochýto jsem teda dlouho neměl. This is for Martin. Martin is here. Martin is here. No, chlapé. Ale proč lezeš z dámskej? Asi dál nepokračuju. Jak to? Fuj. Naopak, ty jsi teďka udělal prostor pro pokračování. To tak kobel, no. To tak kobel jsem tam nasítil jak svině. Na dámský já už jsem se neodvážil. A? Pozor, já jsem to odhadoval podle světla. Aha. Uklezeno, pokračujeme. Čau, já jsem Marty a tohle je devátý drink. Co to je? Já ani nevím, to objednal Kuba. Já nevím. Tak to my to tady máme, no. Klobouk dolů. A co? Pil jsem zadarmo. A co? Ještě nekončíme. Podle mě jako poudýval s těma brýlema spolknu celou roli, jako. Lidi napište do komentářů, že v těch rodích vypadám totální frajer. Hej, tak tady zle smrdí chcanky, ale hrozně. Fuj. Hej, tady... Fuj, tak tady to smrdí u boje chcankama, ty vole. Děvko jsem sleduj, kde jsem si pamatuj na tu dobu, když jsme tady to poslouchali. Zřehym jak svině. Nějak smekr, ty vole. Co tady děláš, vole? To je smekr malej, vole. Oh, I love it. Okay, awesome. I love it, wow. You look like you speak Spanish. Cheers to cheers you. To cheers you. To you. And cheers to me. Cheers to me. And may we never. May we never. Disagree. Disagree. And if we do. If we do. Then f*** you. Let's drink. Then f*** you. Okay, nice. Thank you. Wait. Make sure you have good sex tonight. Yeah. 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 Vzali jsme si panáka, jdem domů. Marty si zaslouží velikou poklonu za to, co vydržel. No vydržel úplný hovno, bo. Jen tak jsme tomu uskočili, ty vole. To je bohýnek. Hej, to jsem ještě neviděl. Z čeho tohle může chytnout, kámo? Kámo, to jsou frajeři. To jsou fakt zabijáci. No, kdy já jsem do týhle popelnice spal toho vajgla, to je tak vole hoďka zpátky. Tady to někdo už dává, vole. Koukej se schopit. No, včera 36 000 kroků. Dneska se mrknu, jak jsem na tom. Přece jenom máme teprve 3.12 a zdraví. Zdraví ukazuje 4900 kroků. Myslím vás, vy byste mě tady ubytovat dneska. A co si přijete? Pokoj pivo dva, prosím vás. Hej, ale understand? Tak on to bude zkoušet, jeden. Čum, podívej, jak to... Vem ho podlíme. Jak to funguje s těma lezi... Pojď sem! Podlevo! Hej! Jo. Jestli kamel. Ale tím, bolo.
Prosím vás, můžete zavítit dveře. Come here, sleeping on the fucking street tonight. It's cold don't, here. Don't touch my fucking balls. Get out. It's cold here. Ne, jako Bobík. Machuje a záchod má hajzlou. To budeš dělat ráno, to ty, ty pěvíte. Co je pěvíte? Hej, ty pěvíte, než se mi tady vyzvrátíš. Tady je to samý pěvít. Bej, dneska ježím. Co je? No počívám. Tak to jste mě baví sledovat. Ty se nějak vyvine. Čau. Chci říct pohádku na dobrou noc? Jo. Byl jednou jeden statečný kluk, který usiloval o to dostat se do království a stát se princem, protože tam byla princezna. A přišel, měli konkurs na prince a on přišel. A pak si mrdat? Ne, ještě, no to tam pak bylo, to už předběh, ale nejdřív vytáhl papírky, vášky, vytáhl 3,5 filtry. Obal je hrozný brko. A vytáhl Javanis. A obal jí extrémně dobrý zígo. A tak si ji získal. A hned ten večer šíleně vymrdal prdel, kámo, na hajzmu. Na pohádku mi říkala mamka, když mi byl 3 roky. Good morning. V 11 jsme měli opouštět. A říkám, tyjo, bo já musel asi být včas, já se bojím, ono je to nějaký heslo, aby nám to něco naučtoval. 11.01 a už jsem přešla typka. Dobrý, vyhodili nás. Byly přesný jak hodinky, ty vole. Teď? Se půjdem někam nasnídat. Důležitý říct, že jsme od té doby, co jsme tady, ještě nebyli v klidku si posaděné nějaký snídaní. Ale po tom včerejšku taky nějaká vitaminová pst. Pruha. Ta artikulace se mi moc nezlepšila od toho večera. Co to děje? Co to děje? Co to se mnou hát? Mám rád takový věci. To mi líbí, ty vole. A hudba mě zrušuje trochu. Krásný teplo, ty vole. Až bych řekl vedro. Ale je to hezký. Akorát už mě chytá ta deprese, vole, cestovatelská, jak se budem večer vracet, vole, do té deštivý, studený Prahy. Můj oblíbený liči drink, který si dávám vždycky, když jsem v nějaký restauraci čínský a k tomu Red Bull. Koukni na Poudyho, jako vole, ten furt, vole. A když si kliknu kam, a bum, voříšek. Tady vymyslel challenge, že kdo prohraje, tak bude muset až do konce tohohle výletu. Až do Prahy, jo? Mm-hmm. Až do Prahy? Až do Prahy mluvit jenom anglicky. Dáme nůžky, papír, teď. Oh shit. Co jsi říkal? I don't want to talk. Kdo prohraje v kámenušky papír, tak tu věc, kterou dostane, bude nosit až na letiště Václava Havla. Kámenušky papír teď. Chua. Kámenušky papír teď. Brejle. Ale bomby. Bomby. John Lennon. No to nejsem úplně ožralý, abych tohle nosil kam. John Lennon. Pěkný. Cesta dlouhá, ty vole. Jdeme na pláž, na drončoty a berem ptágo a jedem na letiště. Bubble tea. Delicious. What flavor? Passion fruit. My favorite. But I'm hungry. Jsem si dal moji oblíbenou klasiku
Jmenuje se to Brown Sugar, je tapioky for next time. A White Boba. Vypadá jak dobrý latečko. Konec jsme to nebyli dřív. Thank you so much. Kecal mě na mochítko týpek. But not too much work. Jak je? Ty vole, kámo. Samík to teďka trošku vy ho nevidíte, ale my jsme si všimli, že nemá brejle. A rozhodli jsme se, že jako trestík na něj přehodíme Martyho angličtinu. Great. So you can start. OK, now it's on mine. Ty vole, to je paráda, hoši, já jsem totiž úplně po tom včerejšku líne jako přemýšlet nad těma větama. Převel nám taxík a jedeme na letiště. Bohužel, náš výlet pomalu, ale jistě se blíží ke konci. A zase jedeme merglem. To je krása, ty vole. Tamíko, tak jak jsi spokojený se svým trestem? It's way much better than wearing the f***ing glasses, so... I'm pretty happy, yeah. I'm practicing English, so it's good. Thomas, do you think we are on the right side of the airport or we're on the bad side of the airport? Prosím česky, no? I don't know. Ich spreche Deutsch. Okay, bye. Bye. Na pláži. Stihneme hádku, stihneme hádku. Starbucks bude na pláži a pak jsme řekli, že to vlastně není na pláži, ale 15 minut odtamtať. Ne, to bylo, ale na tom křídle, ale my jsme šli na pláž. Ale tady jezdí shuttlebus mezi těma terminálama, když tak jako. Tak to když tak, to když tak Kubovi popiš, kde to teda je, jak se tam dostane. Pak si brejle koupil za 17 euro. No, to je furt v pohodě, on tady za celou Barcelonu bude 18 tisíc, ty vole. Nevím, jak to doma vysvětlím. Že nemám nic výletu. A tak když tak máš důkaz prostě jako, že jak to bylo. No. Jak se to stalo. A teď na letišti, když už nemám vole cestu zpátky, tak mi řekne. Po cestě bylo 60 starbů. Ale Kuba má když tak dost těch, jako dárku, tak mám tím jo. Třeba nějaký čorísko. Ty mi dáš jenom berbrika, kámo. I was on the security control and I forgot to speak English, so... How many sit-downs? Yes, sit-downs. How many? 10. Small things. Rozhodli jsme se pro lidi na Hero Hero udělat soutěž o tuhle šiltovku, teď jsme ji tady vybírali. Ve fanshopu FCB, tady na letisku. Kvalitní a podmínky soutěže přidejte do komentáře na Hero Hero. Přidejte do komentáře, nebo k vašemu komentáři, kdy byl postaven stadion tady v Barceloně, Camp Nou. Mě zaujalo, prodávají tam kus trávy, normálně zalitej v epoxidu, protože ten stadion se rekonstruuje, takže sundali to, ten trávník tomu, oni to vlastně dělají jako pravidelně. A hustý, buď si to můžeš koupit v tom epoxidu, anebo tam máš takovou betonovou jako sošku toho stadionu. Jdeme do Zlatýho Orla, no. AK McDonald. Můžete hádat lidičky, komu jedinýmu záhadně zmizela jeho postavička. Nevím jak, nevím proč. Nevím kdy. Ani nevím, proč se mi to děje vlastně tady ty věci. Ani se nestydí. Tak každý prdí. 31E. Letíme dom. Protáhnu takhle tohle ten v pohodě. Yeah, it's great. I'm sorry. Dobrý výkon. Mary začíná být nervózní, že prý teprve jeho 26. let. Sláva na zdar výletu. Pokračuje to nějak? Podle mě ještě, když jsme byli Československo, tak tam Slováci mají svoji půlku. Letíme ještě ani ne 5 minut snad. Kuba klasicky si usere v letadle. Ale takový
takového jeďáka. Já jsem to necítil, nebo ani se nepřiznal. A víš, proč jsem se nepřiznal? Protože on místo toho úplně, místo kdyby udělal tak to. To spěl ty, to je smrad, on. To spěl ty, opět tam začalo takhle dělat. Ty holky za náma, jedna řekla po chvíli úplně. Fuj, čo to je za smrať. Barry tam upozorňuje na mě, že jo, tak jsem říkal, já to nebyl, vole, já to nebyl. Pyšnej, já to nejsem. Další video sleduj už teď na herohero.co/RM.